Ahoj, tady Wendy z Malého knižního vesmíru a dneska se spolu podíváme na film V síti, což už jste z názvu videa mohli pochopit. Tohle je film, který teď hodně rezonuje, jak filmovým, mediálním, internetovým, tak i podle mě hodně sociálním světem. Předpokládám, že všichni víte, o co jde, že vás to neminulo. Já tady mám i knížku Kdo chytá v síti, která vyšla v návaznosti právě na ten film. A kterou už mám taky přečtenou, už jsem ji četla asi dvakrát a vím, že ji budu číst ještě asi několikrát. Tohle je za mě zatím jeden z totálně nejsilnějších filmů, který jsem letos viděla, když si vemu nový filmy, dejme tomu rok starý. Já jsem na něm v kině, že jsem na to chtěla jít do kina, byli jsme s panem profesorem, který teda řekl, že se mnou půjde, že si mám vybrat film, na který chci jít. A jeli jsme právě na tohle. Já se ten film sledovala už dost dlouho předtím, než jsem na něj jela. Viděla jsem snad všechny rozhovory, které k tomu byly udělané, všechny teasery, trailery. Sleduju aktivně holky na Instagramu, s Terezou Těžkou si občas i napíšem kvůli něčemu, nebo já na ní dost reaguju. Teď dělala během 14 dnů i dva naprosto skvělý streamy, na kterých jsem byla a který byly úplně jako úžasný a myslím si, že to zase podalo trošku náhled dál do celé té problematiky. V krátkosti, o čem to je? Je to projekt Víta Klusáka, což je režisér, který kdysi před nějakou dobou dostal nabídku na podobnou kampaň, která by se právě věnovala zneužívání dětí na internetu a tady celoplošně toho problému. Na kampani mu to ale přišlo vlastně jako malej materiál, takže se rozhodl z toho udělat takhle jako velký dokument. S tím, že pozval, tuším, že 23 holek, který už byly ale dospělí, bylo jim 18 a víc, ale který vypadali právě třeba na 12, na 13 let. Z těch vybral 3. V obrovském studiu každý z nich postavil na míru pokoj a ty holky vlastně hrály online 12-letý holky, udělali se jim fiktivní profily na různých sociálních sítích, jako jsou Lidé, Facebook, nevím, asi 3-4 byly ty sociální sítě, všechny si je nepamatuju, ale zkusím vám to dohledat a sem vám to napíšu. A úkolem tady tohohle dokumentu, tady tohohle projektu bylo jakoby pochytat nebo zaměřit se právě na ty predátory, který na tom internetu čekají, na takhle mladý holky a nabídnou jim sex, nabídnou jim peníze za sex a začnou je tímhle způsobem zneužívat, vydírat a tak. Co mi přišlo strašně šokující, tak v okamžiku, kdy se už ten jeden profil zakládal a byl v průběhu toho zakládání, kdy se tam teprve dopisovali informace jako o koníčkách, co ráda dělá ve volném čase a tak. Nahrávali se tam první nějaký nevinný fotky s kamarádkama a tak. Tak už v tu chvíli tam naskakovalo strašně moc žádostí o přátelství právě od takových chlapů. Což mi přišlo naprosto šílený a naprosto neskutečný. A pak během toho dokumentu už to jenom gradovalo. Tam šlo i nejenom o klasický psaní si, ale i o online chat, nebo o ten online videohovor, což je podle mě ještě jako mnohem víc šokující, protože jako spoustukrát se ty holky přihlásily, zapli vlastně tu webku a první, co viděli, bylo prostě, jak si ho nějaký chlápek hodní, kterýmu bylo třeba 50. A tohle vidí 12-letá holka. To prostě jako opravdu v pořádku není, to mi nevymluví nikdo. Ten součástí tady toho projektu byly i schůzky s těma predátorama, které byly samozřejmě jako chráněný, pošéfovaný a všecko. Do dneška je to hodně chráněný, jak ten materiál, tak i všichni ty účastníci, kteří se na tom podíleli. A šlo tam o tu přímou konfrontaci.
strašně moc tenhle nápad oceňuju. Jako, je to pecka, je to šokující, neříkám, že ne. Ono tak nějak jako víte, tušíte, co se tak jako děje. Spoustu věcí si podle mě asi dovedeme představit, ale když to potom vidíte, takhle nahuštěný do filmu, který má hoďku a půl, tak nějak, hoďku 20 možná, tak o to víc vás to jako dostane a o to vás víc to sundá. Za těch 10 dní ty holky oslovilo 2500 chlapů. Nebo žen a párů. Ale primárně teda chlapů. Který se až na určitý výjimky zaměřili na to, že s tou holkou chtěli začít spát. Nebo chtěli, aby jim ho vykouřila, aby se před nima svlíkla, aby jim poslala nahý fotky, cokoliv takhle explicitního. Je to strašný. Je to strašný, všichni si tak nějak jako podle mě uvědomujeme, že se to děje, ale za mě je velice dobře, že se na to takhle hrozně upozornilo, takhle vlastně drsně a naprosto bez servítek. Obdivuju ty holky, který do toho šli a který měli vlastně koule na to se takovýmhle chlapům postavit. Já jsem o dost starší třeba než ty holky, oni jsou i mladší než já. A nemyslím si, že bych na to neměla koule, ale když jsem nad tím přemýšlela, tak já bych nedokázala hrát to 12-letý dítě takhle dlouho. Já bych ho prostě za chvíli poslala do prdele. Což si ty holky v tom filmu prostě nemohly dovolit, protože to bylo součástí té role. Hrozně si vážím tady tohohle projektu. Hrozně vážím si i té knížky, kterou vlastně napsala nebo dala dohromady manželka Víta Klusáka, Marika Pecháčková. Ta knížka je plná fotek, jsou tam rozhovory jak s těma holkama, jsou tam částečný ty konverzace, jsou tam rozhovory s predátorama a tak. O té knížce já teď úplně mluvit nechci, protože o ní budu mluvit v jiném videu a zvlášť, ale přijde mi v pořádku a fajn to vzájemně propojit. Proč ji tady ukazuju? Ten film se zaměřuje primárně na ty děti a vlastně tam není daný prostor tomu predátorovi to, nechci použít slovo obhájit, ale nějak se k tomu vyjádřit. Ta knížka jo a myslím si, že je to taky v pořádku, protože se tím zabránilo, nebo se snaží zabránit takovému tomu veřejnému linčování. Protože to není tak, že všichni chlapi, který by tohleto dělali, tak, že by to byly hnedka pedofilové. Právě, že to tak vůbec není. Z toho obrovského množství je tam takovýchhle lidí asi 5%. Což je dost málo. Bytek jsou úplně jako jiný případy, který jsou podle mě tragický a který jsou jako taky zralý na nějakou léčbu, případně na nějaký další řešení. Tohle je silný film. Já jsem ho viděla skoro před 14 dny. To víc. Když tohleto video natáčím, tak je to 14 dní. Protože jsem byla hned ten druhý den, co ten film přišel do kin. A pořád ještě se necítím být úplně v pohodě. Pořád cítím, že se to na mě nějakým způsobem, ne že podepsalo, ale že to na mě nějakým způsobem zapůsobilo. Že to se mnou nějak hnulo. U toho filmu jsem občas fakt jako skápla, bylo mi to asi i líto a byla jsem jako hrozně znechucená. Doprovodu jsem tam jako drtila ruku, mimochodem jsem mu strašně vděčná za tu podporu. Jak během toho filmu, tak i potom, že já jsem vylezla z kina a byla jsem tak psychicky rozhrabaná, že jsem nebyla schopná to vůbec komentovat, nějak se k tomu vyjádřit nebo cokoliv říkat. Takhle jsem nasedla do toho auta a promluvila jsem až za další hodinu 20, kdy jsme dojeli prostě z Budějek do Tábora ke mně před barák. Řekla jsem mu a hodila jsem mu pusu a šla jsem domů. On mi pak ve noci ještě psal, jestli jsem jako v pořádku, protože jako pochopil, že to jako mi neudělalo úplně dobře. Částečně vím, proč to tak je, proč to na mě zapůsobilo asi takhle moc a víc než na jiný lidi, co v tom kině byli. Vím to. Vlastně jsem to trochu čekala, byť ne v takhle velkým míře. Ten zápřah,
který ten film má a to, co to ukazuje, je pro mě neskutečně hodnotný. Líbí se mi, že to dostalo, nebo že ten film se dočkal vlastně dvou verzí, kdy jedna je od 15 vejš, což je tady ta, na který já jsem byla, a která je neskrytá. Jediný, co tak ty predátoři mají upravený jakoby hlasy a obličeje, aby nebyli hned poznat, aby tam nedošlo k nějakým okamžitým přímým konfrontacím právě s těma divákama, kdyby tam někdo někoho poznal. By the way, strašně jsem se bála, že tam budou lidi, který znám. Fakt jo, celou tu dobu jsem trnula hrůzou, že tam uvidím nebo uslyším někoho, koho znám. Neskutečně jako. Tohle byl hrozný pocit. A tak to je jediný jakoby cenzura, která v tom filmu je. Pak je verze ještě od 12, která je primárně zaměřená na školy, která je v tomhle směru jistým způsobem zcenzurovaná, je o něco kratší a jsou tam vsuvky právě s holkama, jak by se třeba ty děti měly v takovéhle situaci zachovat a jsou tam takový jako podpůrný jako vsuvky. Ten film, když se vrátím teda k verzi 15 a vejš, tak je udělaný skutečně jako dokument, takže my vidíme, jak se staví ty pokoje, jak si holky vybírají věci ze svého dětství, které se do těch pokojíčků umisťovaly, jak ten štáb komunikuje mezi sebou, jak potom ty jednotlivé herečky, že jo, si mezi sebou vytvářejí nějaký vztah, který je tam krásný a který si podle mě vytvořili naprosto úžasný a vzniklo tam podle mě jako velice silný pouto mezi těma holkama. Jsou tam rozhovory s nějakýma kriminalistama, s psychiatrama, s psycholožkama, se sexuologama. To všechno v tom dokumentu je, není to dlouhý, je to vždycky jenom pár vět nebo o komentování třeba ty dané situace, která v tom filmu vznikla. Víc je to rozebraný právě v té knížce, kdy ty rozhovory jsou delší, jsou mnohem podrobnější. Film v síti by měl být podle mě povinnost. Každý by na to měl jít, každý rodič by na to měl jít a v každé škole by na to ty třídy měly jít. Teď se jede velký turné právě pro školy i s přednáškou nějakou osvětovou. Tvůrci filmu v síti založili i web právě pro oběti, i pro ty predátory, jsou tam linky na všechno, já vám dám odkaz dolů do popisku videa. Má to podle mě velký dosah a ještě to velký dosah mít bude a je to potřeba. A myslím si, že je mnohem lepší nějakou takovou, dejme tomu, osvětu udělat takovýmhle způsobem, než jenom nějakou nudnou přednáškou s fotkama, které jsou stažené z Google. Myslím si, že tohleto těm dětem, pedagogům, psychologům, rodičům, sociálním pracovníkům dá mnohem, mnohem víc. A bezkonkurenčně je to jeden z nejlepších filmů, který jsem doteď viděla a zařadí se mezi nejlepší filmy letošního roku. Určitě mi dejte vědět, jestli jste na filmu v síti byli, případně jestli na to plánujete jít, jestli jste, když jsme u toho, teda četli nebo nečetli knížku, co si o tom myslíte, jak to na vás zapůsobilo. Já budu za každou reakci strašně ráda. Trochu se omlouvám, že tohle nebylo asi typický filmový povídání, ale já jsem to takhle chtěla záměrně, protože mám potřebu o tom filmu trošku mluvit, říct, jak to na mě zapůsobilo, co si o tom myslím. Protože je to naprosto fantastický. Smekám. Fakt smekám jak před holkama, tak před celým tím týmem, před celým štábem, především kdo se toho účastnili a kdo do toho šli, protože je to podle mě neskutečná odvaha a ty lidi musí mít fakt koule na to něco takového udělat, protože to, co v tom filmu je vidět a co vám vlastně nechci prozradit, pokud jste to ještě neviděli, tak to není jako pro slabý žaludky. Na tohle fakt člověk potřebuje se jako hodně zapřít, což podle mě taky nedovede každý. Tak o knižce víc jindy. Já děkuju, že jste se na tohle video podívali. Určitě mi napište. Myslím si, že k tomuhle tématu se dá rozvinout
dost zajímavý dialog. Já už jsem i film postovala na Instagramu. Myslím si, že v době, kdy vychází tohle video, tak už je tam i ta knížka, takže se můžete podívat a reagovat i tam. Napište mi cokoliv, co k tomuhle tématu máte, já budu jedině ráda. A jestli máte nějaký takovýhle problém a něco takového se děje, ať už online nebo v rodině, myslím si, že tady to zneužívání je ve finále jedno. Možná je to horší, když je to v té rodině, ale když to není jenom online, tak se určitě obraťte právě na ten web, kde vám pomůžou, nebo přímo na holky. Já vám odkazy na jejich Instagramy dám taky dolů do popisku. Protože jsou neskutečně milí, jsou neskutečně komunikativní. Musím říct, že nejvíc komunikuju s tou Terezou, teda i v návaznosti asi na to, že dělala právě ty streamy a tak, ale je neskutečně milá a pokud to nechcete řešit přímo takhle, tak minimálně přes Terezku určitě je vždycky jako šance, jak si pomoct. Takže tuto to v sobě takovéhle věci není prostě dobrý. Tak jo, zatím se mějte a příště u něčeho veselějšího. Zatím ahoj.